letíme? Pájo, kam letíme? Letíme do Londýna. Možná se divíte, že Nikki musela přemýšlet nad tím, kam vlastně letíme. Protože tenhle výlet je jedno velký tajemství, no a nic moc o něm nevíme. Dostali jsme jen pozvánku, kde bylo místo a čas a asi největší nápověda byla, že tam bylo logo Lega. Takže tenhle výlet určitě souvisí s Legem. A jak? No to si budeme muset počkat do zítra, ale určitě to bude super. Jo, já jsem tak moc ráda, že poletím do Londýna. Já taky. Na mapu se podívám, novou cestu tady mám. Letadlem zas poletím, je mi celkem jedno kam. Tak globus roztočím a potom, co já vím, kufry rychle zabalím. A teďka si pro nás přeletíte, přijede taxík a pojedeme na hotel. A pak uvidíme, jestli ještě někam pojedeme nebo zůstaneme na hotelu spát. To doufám, že ne. Tak někam pojedem. Cestopisy pročítám, už slušnou sbírku mám. Inspiraci načerpám, kam se zase podívám. Všechno si nafotím, protože dobře vím, na to, co objevím, vzpomínky si uchovám. Já ráda létám tisíce mílí okolo světa, obletím za chvíli. Projdu se Římem, v Londýně snídám, v Paříži víkend, s New Yorkem zasídám. Děkuji. A vím, co budu dělat celý večer. Spím mimochodem naproti telce, jo? Tak jo, teďkon jsme přijeli na hotel, jsme ubytovaní a trochu si odpočneme. Já si myslím, že si odpočineme a potom půjdeme někam na jídlo. Jo. A potom půjdeme do obchůdku a hezky se tady projdeme, protože jsem ještě v životě v Londýně nebyla. No tak nekeci. Pojo, a přemýšlela jsi vůbec o tom, co nás zítra čeká? Mě třeba to strašně moc zajímá. No, já jsem nad tím taky jako přemýšlela, ale prostě nic nenapadlo. Tak jsem si jako řekla, že tomu nechám prostě, jak to půjde, tak to půjde. Tak jsme na plánu, Pojo se udělalo špatně, takže jsme zůstali tady v hotelu. No prostě a jednoduše jsem pozvracela skoro celý pokoj. Teďka uvidíme, jestli se Pájo udělá líp a pokud jo, tak někam půjdeme a pokud ne, tak půjdeme tady na hotelu. Žádné funguje. Tak když máš vždycky dobrá dámy, tak proč to nejde? Tolik hlav.
velký stan. Hele, je to nový. Co když to, co nám zítra jako představí nebo ukáže, bude něco z Lego hry? Třeba jo? A nebo třeba něco velkýho? Uvidíme, necháme se překvapit. Ale já na tím musím neustále přemýšlet. Dobré ráno. Je 7 hodin a my jsme připravení k odchodu. Odchodu. Jak odchodu? Niky se už od večera snaží nějak zavázat kravatu. Já už jsem to kašla, já jsem to dělala asi 50krát. Posem. Tak teďka jdeme na tu LEGO akci, už jsme připravený a chystáme se na odjezd. Ale fakt mě zajímá, co tam bude. Mě taky, tyjo. Já jsem o tom pořád přemýšlela, ale... Nic se nevěděla. Necháme se překvapit. Jsme na místě a čekáme na to, až akce začne. No a máme už spoustu nápověd, o čem vlastně tahle akce je. Třeba jako hlavní název je Dots, takže puntíky. A já si myslím, že jakoby to Lego bude ve tvaru kruhu. Uvidíme. Se nemůžu dočkat. Já taky. A dole je úplně obří krásný domeček, jo? Ano, to je super. A může se to třeba dát na náramky, může se s toho udělat šperkovnička. A nebo kelímek na tušky. No přesně, spousta různých věcí. A je to strašně, že toho můžete vytvořit úplně cokoliv, třeba ananas. Už se těším, až si to za chvíli vyzkoušíme. Já taky už se nemůžu dočkat. We'll be right back.
jet? Tohle je stojan na tušky, ale vlastně se dá zavřít, takže to může být na cokoliv jinýho. A tohle je nejhustější, jak se to točí. Může to být i ozdoba. Prostě cokoliv. Tohle je hustý, protože je to normální křeslo, který je ozdobený lejem. No a podle toho hádám, že je tohle obývák. Třeba podle svého outfitu, nálady a prostě všeho. A navíc každý den můžete mít jiný. Přesně jak jsem říkala, můžete si to udělat podle svého outfitu jako já. Já dneska zpívám, hey! Dobrou náladu mám, jen se usmívám. Já bez vapartu mám, jsme pořád spolu. Moři a tady to je nebe to okolo. Po náročném dnu do vany. Vyrobit svůj vlastní obal. Jo, no se to nešroubuje. Já jsem svůj obal udělala pro tátu, protože
jako suvenýr z Londýna. A teďka už zrovna přistáváme, takže jsme to akorát stihli. Tenhle výlet byl fakt super. To teda, moc jsem se ho užila. Tak se uvidíme u dalšího videa. U dalšího videa. Čus, my food.